Ano, Filip už to avizoval, teď nás čeká velká mediální debata, ve které právě Filip se svými hosty probere, co se tedy za těch 20 let událo, máte na to dost času určitě, a jak vlastně se s touto mediální revolucí vypořádat. Já jsem k nám na pódium pozvu naše hosty, Libuše Šmuclerová z Czech News Centra, Vít Nantl, Vltava Labe Media, Matěj Hušek ze Seznamu.cz a Daniel Grund z Televize Nova. Je tady někde? Jo. Jenom připomenu, že můžete klást dotazy už třeba v průběhu této diskuze, této debaty do aplikace, jejíž přihlašovací údaje najdete v tom QR kódu na své vysačce, je tam i ten PIN, sekce dotazy, můžete tam psát otázky, které pak Filip bude nějakým způsobem tady vybírat a po skončení debaty, nebo i v jejím průběhu možná, tak je bude klást našim hostům. Tak Filipe, je to tvoje. Děkuji ještě jednou, dobré ráno. Dobré ráno i mým hostům. K těm dotazům slyšel jsem, že David říkal slovo vybírat, ale jak víme z loňské a předloňské konference, leckdy publikum dokáže hosty svými otázkami spíše vydírat. A vzhledem k tomu, že jste všichni škodolibí a vždycky hlasujete pro ty nejškodolibější otázky, které tam jsou, tak věřím, že tato debata bude velmi živá. Víte, kde otázky najít, kde je pokládat, tak směle do toho, já je rád využiji. Ale chtěl jsem ještě navázat na svůj depresivní úvod. Já jsem tam vykresloval situaci těch globálních platform, které nám to všechno sebrali nám peníze, uživatele. Napsal jsem tam, že bude ještě hůř. Paní Šmuclerová, jak vidíte současnou pozici českého mediálního trhu, a nejenom možná českého, ve vztahu právě k těm globálním platformám? Jsme ještě schopni se vůbec ubránit jejich tlaku? No, je to nejtěžší, co vlastně v tuhletu chvíli před námi stojí. Protože z hlediska jejich velikosti, tak je to opravdu boj, nebo vůbec, jako když se měříme z hlediska malého, ne Davida, ale dokonce Davídka s obrovskými Goliáši. A co je na tom ještě nejhorší, že oni jako jsou nějak jako cítění, ale teprve nedávno jsou v realitě vidět. Tady jsou lidé znalí, ale konkrétně třeba ještě před rokem, když jsem se ptala, a mimochodem i mezi lidmi z médií, jak jsou velké ty platformy, tak ono díky tomu, že v oficiálním měření na českém trhu nebyly vidět, tak vlastně strašně lidí tápalo. A já ráda dávám příklad, který mimochodem byl, tuším, právě na této konferenci před 2 lety, kdy, jestli si dobře uvědomuji, na pódiu seděl zástupce YouTube a někdo právě z toho publika se zeptal, jak vy jste na tom YouTube vlastně velký. A nastalo přesně to ošívání, které potom vyústilo sice v odpověď. Nicméně teprve od února, března letošního roku NetMonitor, dokonce živě, takže všichni teďka připojení online se můžou na NetMonitor na OLU podívat a vidět v realitě, jaká je hierarchie té hegemonie i v českém prostředí. To znamená, kde je v tuto chvíli Seznam, 2, před ním, jak jsme na tom s Googlem z hlediska vůbec jako celkových hmot, v Metou a tak dále. Čili dá se o tom mluvit dlouho, určitě na spoustu věcí přijdem a to portfolio, které, nebo to vůbec to kruciální, co bych řekla u nich je, že jedeme v neférových podmínkách vůči nim, že my jsme v handicapu i legislativně, i společenskou odpovědností. A jak tento nerovný vztah teda narovnat? Pomůže nějaká další evropská regulace, nějaká další lišta, která se bude objevovat na webech?
Tak vzhledem k tomu, že nikdo z nás tady asi přítomných ty regulace moc nemiluje, já sama řeknu svůj osobní názor, já věřím na technologický vývoj, protože ty regulace daleko zaostávají a nejenom, že tak jako regulace, on nám zaostává slovník, protože vy jste sám, nebo bylo před chvílí řečeno, jak vznikly podcasty, které úplně jako zmasakrovaly vnímání, co je vlastně rozhlasový pořad na internetu, to též tady určitě dneska padne, pořád se říká koncesionářské poplatky. Ve skutečnosti to vůbec nejsou žádné koncesionářské poplatky, byť tak vznikly v roce 2023 a tak dále, ono se to s námi veze. Ale ta legislativa tomu nepomůže, technologie díky tomu, jak jde exponenciálně nahoru, tak rozbít ty hegemonie, které dneska nedokázal ani rozbít americký trh. My víme, že vlastně ta snaha se vyrovnat s tím, jestli oni zneužívají dominanci nebo nezneužívají dominanci, skončila tím, že vlastně nemusí Chrome prodat a tak dále, no tak jako kde to jsme. A tečka z hlediska příjmů inzerce tyto dvě velké duopolní platformy Meta a Alphabet, ale asi jako Google, tak vlastně odčerpávají nejenom většinu, a to už trvá mnoho let, inzerce v online prostředí, ale zároveň jsou to toky dat, jsou to tím pádem energetické náročnosti. A poslední, já nechci mluvit dlouho, mně se strašně líbil termín, který teďka použiju, který jsem shodou okolností nedávno teprve chytla, a to je, že tyhle ty dvě platformy jsou ve skutečnosti, a teďka ty dvě slova, chroničtí monopolisté. A jako chroničtí monopolisté my se s nimi teďka vlastně pereme už nějakou dobu a budeme muset být strašně chytří. Chroničtí monopolisté zavedli různé změny v algoritmech, třeba Google, který zavedl AI Overviews a vlastně na dotazy uživatelů shrnuje a poskytuje odpovědi na jejich otázky. Tak to také vedlo k propadu návštěvnosti z vyhledávání, v některých případech třeba o třetinu. Pane Nantle, vy máte ve svém vydavatelství nejenom zpravodajský obsah, máte tam i ten lifestyle, tak jak se u vás projevily dopady AI Overviews? Tak já musím říct, že my to zatím teprve sledujeme, ty prvotní dopady, protože zcela upřímně my tam zatím žádný negativní velký dopad nevidíme v tomhle směru. U nás možná výhodou to, že my jsme poměrně diverzifikovaní, co se týče jednotlivých zdrojů návštěvnosti a rozhodně vyhledávání není tím dominantním zdrojem návštěvnosti v tuhletu chvíli. Ale já jsem třeba, když jsem se připravoval na dnešek, tak jsem se díval teďka úplně na aktuální data v říjnu. A my ku podivu paradoxně na zpravodajské části buď se držíme na těch číslech, nebo dokonce rosteme. To mluvím o deníku. Tam jako, já si obecně myslím, že to AI Overview pro zpravodajskou část není takovou hrozbou jako pro tu nespravodajskou. Já si upřímně myslím, že news a takový ty jako klasické dotazy, které nejsou longtailové, nebudou tím vyhledáváním tak postiženy. V té nespravodajské části to už je potom něco jiného. Takový ten generický obsah, který není rychlý, není publikovaný do 48 hodin a podobně, ten tím nepochybně postižený bude. Osobně si myslím, že na to jsou nějaké léky následně, ale ten pokles tam bude, ale zatím ho nevidím u nás, teda musím říct. A jaké léky by to tedy měly být? Co s tím hodláte třeba v následujících 12 měsících udělat? Ano, upřímně, já mám občas pocit, že trošku zapomínáme, když se bavíme o AI Overview, že je to jenom určitá část nějakého denního snímku doby průměrného uživatele. Každý z nás v podstatě tráví nějak čas těch 24 hodin, v podstatě je mezi něco rozloženo a rozhodně se nestane to, že by lidi přešli, opustili sociální sítě a přešli k AI Overviews a v podstatě se úplně vzdali toho svého zvyku, který tam je. Notabene ještě v českém prostředí. Nezapomeňme na demografickou křivku a to, že v podstatě nejsilnější ročníky teďka se dostávají, velmi bonitní silný ročníky se dostávají do doby, které v podstatě budou se blížit do důchodu a ty jsou přece jenom zvyklí na něco jiného. Nepodceňujeme zvyk lidí. V tomhle směru si myslím, že je poměrně silný, ale obecně já si myslím, že to je upoutání pozornosti. My se musíme snažit přes newslettery, přes notifikace a nebojujeme o návštěvnost, ale o strávený čas u nás. Ostatně teď se na konferencích i v Evropě mluví o tom, že se začnou vydavatelé vydávat dvěma cestami, buď začnou optimalizovat obsah pro AI, tak aby se jejich obsah tam objevil ve správném kontextu a
podpořil jejich značku, anebo ji tedy budou vytrvale blokovat nebo od ní žádat peníze za to, že jejich obsah využívá. Která z těch cest je vám bližší? Tam je otázka, co to znamená efektivně blokovat v tuhle tu chvíli. Můžeme se podívat všichni do Robots.txt na naše weby. Jedna věc je, jestli vás to blokuje od toho, že nejste potom vidět mezi zdroji v tom vyhledávání, a jiná věc je, jestli ty platformy to skutečně používají. Já si obecně myslím, že my bychom, a náš největší problém dneska je v tom, že na českém trhu, který má 10 milionů obyvatel, velmi obtížně, když by se stal zázrak a spojili jsme se všichni vydavatelé, dosáhneme takové vyjednavací síly, jako dosahují třeba američtí hráči, kteří dneska běžně už tu dohodu s těmi velkými hráči mají, a Google AI jim platí poměrně razantní peníze ve výši desítek milionů dolarů v tomhle směru. My jsme daleko od něčeho takového, ale já si upřímně myslím, že my půjdeme cestou časem, že budeme chtít v tom AI vyhledávání být vidět, ale čeká nás poměrně intenzivní diskuze, zejména s Googlem, jakým způsobem v podstatě se oni budou podílet a budou nám platit za to používání toho našeho obsahu. Ale upřímně od toho jsme zatím hrozně daleko. Matěj Hušek si tu už při úvodních slovech Libuše Šmuclerové dělal poznámky, tak jak vy vidíte ten vývoj ve vztahu ke globálním platformám, protože ani vy nemáte úplně, řekněme, nejlepší vztahy se svým velkým globálním konkurentem. Pokud vím, tak jste podávali i nějaké podněty třeba do Bruselu a podobně, ale jak tedy odolat tomu globálnímu tlaku těch největších hráčů a důstojně vedle nich obstát? No, jak už tady zaznělo z úst kolegů, tak je to jako strašně těžká disciplína, zejména pro nás, protože my jsme z velké části, my jsme pochopitelně publisher, ale taky jsme z velké části technologická firma a vidíme, jak jako extrémně komplikovaný je konkurovat Google, který jako dokáže zpracovávat obrovské množství dat a strašně se vylepšovat ve všech svých produktech, to znamená ve svých AI, ve svých vyhledávacích algoritmech, ve chvíli, kdy pracujete s obrovským množství dat na škále, kterou má Google, a ve chvíli, kdy pracujete s množství dat na škále, kterou má Seznam, tak prostě nikdy nedosáhnete takové expertízy jako ta globální konkurence. To znamená, pro nás je to o nějaké chytrosti, o tom, jak co nejlíp obsloužit ten český trh. A jako zatím se nám daří hájit pozice, v některých produktech se nám daří i navzdory Google růst, v některých produktech stagnujeme. Máme otevřený soudní spor s Googlem, který se vlastně zakládá na Android caseu, to znamená, že Google v Androidu, podobně jako kdysi Microsoft ve Windows, upřednostnil svoje vyhledávání na úkor konkurence. A myslíme si, že jako, přestože i já jsem celý život nastavený jako inovátor, jako člověk, který se snaží developovat nové věci, snaží se jako bojovat pokrokem, tak já si reálně myslím, že bez regulací se to neobejde. Jakože protože reálně malí hráči typu českých vydavatelství, Seznam je vlastně malý hráč jako z globálního hlediska, prostě nebudou schopni dlouhodobě těmhle velkým firmám konkurovat. A ve chvíli, pochopitelně je potřeba jako se podívat na regulace a regulace. Ve chvíli, kdy někdo používá svoji sílu a svoje svaly na to, aby bral dětem jako na hřišti svačinu, tak je potřeba mít někoho, kdo je klepne přes prsty, ale regulace nemají znamenat, že olympionikům lámeme ruce. Jako jo. To znamená, je potřeba najít nějakou balanci v tomhle. A tu balanci tedy najde Brusel, je schopen ji najít. Víme, že když z Bruselu vzejde regulace, tak to je směrnice, která se obtížně vymáhá. Dlouho trvá, než dojde k nějakému přezkumu, k nějakému udělení pokuty. Jestli mezi tím, než ta regulace začne vůbec být efektivní, tak jestli se ta situace na trhu zase dramaticky nezmění. Jo, tak jako jenom příklad toho, jak vznikla třeba AI Act, ukazuje, jakým způsobem jako ta legislativa vlaje za tou skutečností. Já nevím, jestli víte, jak se vlastně tahle legislativa vznikala. Byla to docela zábavná situace, kdy zhruba 2 roky vznikal AI Act a ve chvíli, kdy už ten legislativní proces se chýlil ke konci, tak v tu chvíli přišla OpenAI jako s vedoucím produktem GPT nebo ChatGPT a jako v Bruselu nastala frenetická
akce, hektická, kdy se vlastně do toho AI Actu na poslední chvíli doplňovali jako některé témata, ale v podstatě prošel v tom původním znění. To znamená, nejdřív se regulovalo a potom se vlastně zjišťovalo, co se to reguluje a všichni byli překvapení, když AI ukázala, co ve skutečnosti je. Je to komplikovaný, ale já si nejsem úplně jistý, že máme jinou možnost v tuhletu chvíli. Jako chápu tu výtku, ale myslím si, že jako neexistuje moc jiných cest, jak těm velkým hráčům zdrojovat. Můžeme to pochopitelně dělat na českém trhu tak, že se budeme snažit být o něco chytřejší, že se budeme snažit vytvářet produkty se znalostí toho trhu, ale tam jsou ještě dvě roviny a to jedna je pochopitelně velká globální konkurence a potom je ta konkurence jako na tom českém trhu, který je bohužel jako velmi rozdělený a najít nějakou společnou řeč je velmi komplikovaný, i když myslím si, že teď se o to všichni vydavatelé snaží v rámci SLPV, který by právě měl zastupovat zájmy jako těch našich lokálních hráčů nebo těch lokálních hráčů v České republice vůči těm globálním platformám. Díky. Daniel Grunt reprezentuje médium, které já jsem tady v úvodu své prezentace představoval jako to úspěšné, které mělo zásadní dopad na agendu veřejného dění, mělo a stále má tedy nejsledovanější zpravodajství. Ale i vy jste se vydali tím cestem ke streamingu velmi úspěšně, protože pokud se nepletu, tak OnePlay patří k jednomu z mála produktů v Evropě, který dokázal porazit globálního hráče na národním trhu. Co je podle vás tím magnetem, který lidi s tak výrazným náskokem, protože vy máte na Netflix, tuším, náskok asi 600 000 uživatelů, tak co je tím magnetem, proč tedy lidé, řekněme, pohrdnou tím průkopníkem a přiklonili se k vám? Je to nabídka obsahu. On to částečně ťuknul Matěj. On to souvisí se soubojem s těma velkýma národníma platformama. My to neustojíme technologicky. U nás na Recommendation Engineu pracuje 5-6 lidí, Netflix má nějaký 3000 inženýrů, takže tohle nikdy nedoženeme. Takže jediné, co nám zbývá, je, řekněme, hluboká znalost lokálního trhu, hluboká znalost našich uživatelů, jejich životní příběhy a snažíme se vytvářet produkty, videoprodukty takový, který ty lidi osloví, který je chytnou za srdce, který je rozesmějou, rozpláčou, ale o kterých se hlavně budou bavit. To znamená neustále vytvářet nějaký velký hype kolem obsahu, za kterým ty lidi jdou. To znamená, český trh, pořád říkáme, že je malej, je to 10 milionů lidí, tak malý to není, ale pořád v porovnání s celým světem to malý je a tam si myslím, že dlouhodobě kdokoliv se na to zaměří, bude mít výhodu právě té lokálnosti. To znamená, my jsme vsadili na to, vlastně začali jsme s Vojem 4 roky zpátky, OnePlay je toho pokračování, že jsme si nastavili, že naše cesta je vytvořit prémiovou lokální službu pro český diváky nebo český uživatele a vlastně směřujeme k tomu obsahovou strategii, to, jak ten produkt balíme, to, jak ho stavíme, aby těm lidem co nejvíc vyhovoval. A to není jenom o tom, že to máte v češtině. V češtině už máte všechny platformy, ale musíte jít o několik úrovní níž. To znamená jít potom, jak ty lidi žijou, jak přemýšlejí, jejich archetypální vlastně základy a vlastně na to nabalovat ten obsah a na tom ten obsah stavět. To si myslím, že je něco, co sebelepší algoritmus velmi těžko a dlouho bude zpracovávat a dá to v takovéhle kvalitě. Vy jste měli Vojo jako značku na všech trzích, kde působí skupina CME. Teď jste na jednom přikročili ke změně na OnePlay. Chystáte tu změnu i na těch dalších trzích, nebo to naopak bude tak, že Vojo bude na každém národním trhu přizpůsobené těm národním zvyklostem, o kterých jste mluvil? Je to tak. My se budeme snažit na každém z našich trhů jít tou lokální cestou a tím fokusem na
lokální zkušenost a lokální potřeby. Takže třeba OnePlay na Slovensku nebude. To je něco, co jsme si ještě finálně nerozhodli, ale já jsem teďka spíš směřoval k tomu, jak se bude ten produkt komunikovat a jaký bude vytvářet obsah. Jo? To znamená, tam vždycky bude zaměření na ty lokální potřeby toho daného státu, protože vidíme, že třeba i přenositelnost mezi českým obsahem na Slovensko není tak velká, jak jsme si třeba mysleli. Když vezmu náš obsah, sebelepší Metoda Markovič a dám ho třeba do Adrie regionu, tak to neudělá takový čísla, jako to dělá v České republice. To znamená, tam v každém regionu, v každém státě se budeme snažit vytvářet vlastní originální obsah. Co se týká značky, tam se ukáže. Česká republika byla specifická s tím, že jsme spojovali dva obrovský hráče do jednoho. To je jeden aspekt a druhý aspekt byl, že jsme se snažili tomu trhu a uživatelům vysvětlit, že vlastně to není jenom nějaká extenze, ale že vlastně vytváříme novou kategorii, to znamená skáčeme někam dál, to znamená není to jenom další streamovací platforma, ale je to už nějaká gateway, nějaká vstupní brána pro veškerý obsah pro české rodiny. Takže proto jsme zvolili tu cestu jít a investovat do nové značky. Co se týká těch ostatních trhů, tam to bude záviset na tom, jak ta značka OnePlay Voyo je silná a jak je tam vnímaná. Když máme regiony, kde ten Voyo není tak silný, anebo není úplně silně vnímaný, jako že je to jen streamingová služba, tak se klidně může ponechat, jinak se to bude měnit. Takže tam nemáme finálně jasno, budeme to rozhodovat postupně trh od trhu. Vy jste ještě předtím, než se Voyo změnilo na OnePlay, naznačovali, že byste mohli zavést tarif s reklamou. Změnilo se na těch plánech něco po sloučení právě s O2 TV, kdy teď tam je vícero tarifů O2 TV, v závislosti na tom, který si ten uživatel vybere, tak jestli k nim přidáte do ceníku ještě ten levnější streamingový s reklamou, nebo jste od toho odstoupili? Časem to určitě přijde, my jenom hledáme správnou dobu, kdy na ten trh s takovým produktem vstoupíme. Technologicky se na to připravujeme, to znamená, je to vlastně o tom, kdy si řekneme, že ty spouštěče už nastaly. To znamená, jestli to je dostatečně velká poptávka po velmi kvalitním prémiovým, řekněme prémiové videoreklamě, velmi dobře cílené, protože vidíme, že v České republice pořád ty ceny za videoreklamu jsou hrozně nízký. Vlastně YouTube je sráží strašně dolů, za peníze, které to prodává YouTube, se nám nikdy nevyplatí, aby jsme zlevňovali naše tarify a dávali tam reklamu, protože ta reklama nikdy ten gap nedoplní. To znamená, první věc je, jako jestli ten trh bude schopný absorbovat, respektive přijmout myšlenku, že se jim vyplatí mít velmi kvalitní, velmi dobře cílený prémiový videoprodukt. To je první věc a druhá je samozřejmě, jak bude dál postupovat televizní trh. To znamená, čím více bude zvyšovat vyprodanost našich televizních stanic, tak budeme logicky tlačeni k tomu, aby jsme ten inzertní produkt poskytli někde jinde. Takže nedokážu říct, kdy to bude, v největší pravděpodobností příští rok ještě ne, ale určitě ne v první polovině. Takže přijdeme k tomu, ale musí to dávat ekonomický smysl. Díky. Napadlo mě, jestli levnější tarif s reklamou by nebyl určitým lékem na tu typickou bolest českého internetu, a to je pirátské stahování obsahu, protože i váš obsah z OnePlay se poměrně dost stahuje a pirátí. Tak jestli tohle by nebyl třeba jeden z možných způsobů, jak to pirátství trochu stlumit? Rozhodně si to nemyslím. Myslím, že lidi, kteří pirátějí, tak že jim slevníte službu o 30%, nepřestanou pirátit a nezačnou za to platit. To je často postoj, kde prostě platit nechci. I kdybych to dal za korunu, za 2, tak to prostě dělat nebudu. Takže nemyslím si, že tohle je cesta proti pirátství. Cesta proti pirátství je jenom jako regulace, důsledné vymáhání vlastně práva. To, že něco zlevníte, jako není ta cesta. Asi tak. Díky. Zaujalo mě to, co Matěj Hušek říkal o AI. Vy sami máte zkušenosti, ať už s využíváním AI v generování obsahu, v jeho syntéze, ale taky čerstvě zavádíte AI asistenta svého vlastního. Tak když se podíváte na
těch několik let zkušeností s AI v Seznamu, jak je hodnotíte? Co jste se rozhodli pustit a dál nerozvíjet a do čeho naopak dál budete investovat? My v Seznamu jsme hodně, myslím si, jako pyšní na to, že dokážeme rychle startovat projekty a zase je rychle opouštět ve chvíli, kdy vidíme, že nedávají žádný smysl. Vyhodnotili jsme si, co je taky skvělý, že máme akcionáře, který se nekouká jenom na výsledkové tabulky, ale opravdu ho zajímá i produkt jako Seznam a to, jakým způsobem se rozvíjíme. To znamená, ve chvíli, kdy přišla OpenAI jako s průlomovým produktem v podstatě, který okamžitě vyvolal tu bouřlivou reakci na trhu, tak když jsme s akcionářem seděli, tak padla věta: kluci, investujte do toho peníze i za cenu toho, že by to znamenalo snížení budoucích zisků. Takže jsme nainvestovali do jako fine-tuning, my nevytváříme vlastní foundation modely, ale děláme nějaký fine-tuning modelů, ale nainvestovali jsme do toho v minulých letech jako, řekl bych, stovky milionů korun rozhodně. A jako jsou to tyhle ty řády a myslím, že s tím jako máme jako velmi dobré zkušenosti. Vytvořili jsme náš vlastní fine-tunovaný model, který se jmenuje Selma, jako šelma, tak vtípek s tím pejskem naším. A ten postupně rolujeme po Seznamu jako na celou řadu jako témat. Začali jsme u relativně jednoduchých úloh, jako je například, jak asi víte, máme relativně velké diskuze pod článkama na našich obsahových službách, který obsluhovala celá jako armáda editorů v podstatě nebo adminů, jako se těma příspěvkama zabývala. Na to jsme nasadili umělou inteligenci, kterou jsme naučili rozpoznávat bezproblémové příspěvky, takže umělá inteligence v podstatě 80 příspěvků v tuhletu chvíli označí jako bezproblémový, nebo 85 a 15% příspěvků, který vyžadují nějakou pozornost, teprve posune jako k editorům. To pro nás znamenalo, že jsme mohli dramatickým způsobem jako tuhle mechanickou lidskou práci odstranit. A stejně Když tak dramatickým způsobem. Tak... O 80% třeba, nebo o 90%, řekněme, ze 30 lidí jsme se dostali na zlomek. A stejně tak to znamená, umělá inteligence pro nás má jako jednu tuhletu rovinu, to znamená, jdeme po mechanické lidské práci, která jako nemá žádnou vysokou přidanou hodnotu a snažíme se ji jako maximálně automatizovat a díky tomu si uvolnit ruce na nějakou smysluplnou práci těch lidí, to znamená, to je tohle. Teď jsme udělali AI korektury, to znamená, byli jsme schopni podobným způsobem zredukovat jako korektorské pozice a naopak nainvestovat do tvorby kvalitního obsahu, to znamená přesunout ty peníze z mechanické práce do práce s vysokou přidanou hodnotou. Vytváříme na našich dalších službách, jako je zboží, automatizovaně přes AI, kategorie, popisy produktů a tak dál. Na homepage Seznamu vytváříme nějaký sumarizace článků našich vlastních, nikoli partnerských, v hledání takzvaný trending topics, když se budete podívat, tak zjistíte, že už i tam existují nějaké jako sumarizace. Myslím, že se k tomu ale stavíme o něco lépe, nebo výrazně lépe než ku příkladu Google, to znamená, vystavujeme jakoby odkazy na weby, ze kterých se čerpá v tomhletom úplně jako jiným a transparentnějším způsobem, řekněme. Takže to je jako jedna velká věc. Druhá velká věc je jako rozvoj produktů, pochopitelně s umělou inteligencí a obzvlášť ve chvíli, kdy jste schopni si jako dotvářet vlastní modely, tak dokážete vytvářet produkty, o kterých se vám ani nesnilo jako v minulosti. Jo? To znamená, jste schopni najednou analyzovat obrovské množství dat, jste schopni jako se posouvat mnohem rychleji v některých jako tématech. Vytvořili jsme si vlastní text-to-speech, vlastní hlasy jsme naučili, který už máme nasazený v tuhletu chvíli na všech našich obsahových službách. Takže když přijdete na jakýkoliv článek, tak si ho můžete jedním klikem jako spustit a je to plně automatizovaný proces, který je od začátku až do konce
jako řešený našima vlastníma silama v Seznamu. A jaký to má dopad na ten čas strávený u článku? Malinko má to dva dopady. Za prvé, kdo se zasekne u audia, už nedělá další PVčka, pochopitelně, to je typická jako vlastnost jako audiovizuálních médií na onlineu. Jakmile začnete protežovat videa, jakmile začnete jako tlačit audio obsah, tak vám nutně klesne počet jako vzhlednutých stránek, ale zase vám trochu vyroste čas. Na těch článcích, kde si to je potřeba říct, že je to pořád pár procent jako článků, na kterých si lidi pustí audio, protože pro většinu uživatelů jako psaný obsah na internetu je preferovaná forma, je to, co chtějí konzumovat. Často to řeší v hromadné dopravě, v kancelářích a tak dále, kde vlastně jako nemáte moc čas poslouchat 5 minut, radši si to proskenujete očima. To znamená, jako neustále to těžiště konzumace je psaný obsah, ale tam, kde si lidi pustí audio, tak tam narůstá ten strávený čas u nás třeba o 20% nebo něco takového. Ale zároveň na druhé straně, protože máme jako vlastní redakce a vlastní média, tak jsme si hned na začátku ve chvíli, kdy jako umělá inteligence jako pronikla do toho veřejného prostoru a byl to ten jako největší hype, tak jsme si hned na začátku řekli, že co se týče novinářského obsahu, tak tam budeme postupovat extrémně opatrně a že nepůjdeme tou cestou, že bychom chtěli umělou inteligenci okamžitě využít jako v redakcích. A naopak jsme si řekli, že naopak jsme jako tam cítili jako úplně jiný potenciál a to ten, že jako predikovali jsme, nebo mysleli jsme si, anticipovali jsme, že internet v následujících měsících zaplaví spousta automaticky generovaného balastu a řekli jsme si, že naše šance jako Seznamu v tom je jako čnít jako maják kvality a důvěryhodného obsahu právě v tom oceánu jako balastu, který se vytvoří. A udělali jsme proto celou řadu jako opatření, to znamená, jako naše redakce nejsou nějak tlačený jako do využívání umělé inteligence, kromě těch obslužných procesů, který jsem na začátku popsal. Ku příkladu na homepage Seznamu v tom feedu, kde máme partnerský obsah, tak tam detekujeme a nějakým způsobem upozadňujeme texty, které jsou automaticky generované. Stejně tak na médiu, na naší jako blogovací platformě se snažíme detekovat automaticky generovaný nebo AI generovaný obsah a upozorňovat ho, protože prostě chceme maximálním způsobem jako našim uživatelům nabízet kvalitu. Takže tohleto jsou a zatím se nám to, myslím si, jako daří. Dáváme na druhou stranu našim redakcím relativně volnou ruku v tom, aby si jako s tou umělou inteligencí hráli, to znamená vznikaly nejrůznější avataři, vznikl nějaký pokus udělat jako virtuální rozhovor s politiky, kde na druhé straně byl jako avatar, který jsme nakonec nepublikovali, protože nám to jako ve finále nepřišlo etický. Ale je tam celá řada jako takových věcí, které si sami redakce zkouší a my je jako necháváme, dáváme jim k tomu prostředky, protože jako je dobrý si tu jako umělou inteligenci osahat a seznámit se s ní a vědět, co dokáže. Využiju toho, že máte mikrofon, protože publikum má na vás dotaz, jaký je propad používání vyhledávače Seznam po zavedení Google Overviews. Má v této konkurenci vyhledávač Seznamu ještě nějakou budoucnost? Co se týče propadu vyhledávače Seznam na ten Google Overviews, nemají v podstatě žádný vliv. Tam my čelíme tomu tlaku od Google dlouhodobě, s Googlem vedeme soudní spor, protože si myslíme, že naprosto neférově upozadil vyhledávání svých konkurentů v systému Android, což jako přispělo pochopitelně k tomu, že se vyhledávání Seznamu nedařilo tak dobře, jak se mu dařit mohlo. Myslíme si, že ten spor, který teď leží v Praze jako u soudu, se jako do konce roku otevře, což souvisí s nějakýma rozhodnutíma jako soudu v Lucemburku, a že to pro nás dopadne velmi dobře.
ale jako přímo Google Overviews na tohle téma jako nemají žádný vliv. Když se podíváte na seznam, tak ti z vás, kteří na seznamu nehledají, tak budou v tuhletu chvíli konfrontováni na homepage, nebo mají velkou šanci spadnout do AB testu s naším vlastním asistentem, to znamená, my jsme vytvořili našeho vlastního AI asistenta, kterýho si můžete na seznamu vyzkoušet. Myslím si, že je to vlastně jako moc pěkný a myslíme si, že ve chvíli, kdy tomu budeme věnovat ještě nějakou péči, což plánujeme v příštích letech, tak dokážeme vytvořit AI asistenta, který bude znát ty české reálie mnohem lépe než AI asistenti nebo umělé inteligence těch globálních hráčů a já tam vidím osobně světlo na konci tunelu právě pro naše hledání, který jako v posledních letech zažívalo nějaký postupný ústup ze slávy a právě ten náš největší konkurent Google nás v tomhle docela jako drtil. Ale no, takže zhruba tak, takže nevím, jestli snad jsem odpověděl na otázku. Děkuji. Je tady nejlajkovanější otázka, které se jistě někdo z vás aktivně zhostí, pokud do tohoto problému bude chtít kousnout. V jakém stavu je vlastně dohoda českých mediálních domů s velkými platformami ohledně placení za obsah, ať už je to Google nebo AI platformy? Se díváte na mě. Kdo do toho jablka kousne? No, já bych se možná vrátila do toho prvního vašeho dotazu, že záleží, v jaké rovině systémového řešení se na tu věc díváme. To znamená, když jsem ku příkladu říkala, že věřím na technologie v tom jako opravdu v tom největším boji s těmi platformami, tak se dívám na to úplně z toho high levelu. To znamená v okamžiku, kdy řešíte, že nastoupí opravdu konkurence, ale ChatGPT a v pozadí s dalšími OpenAI systémy může ve skutečnosti začít drobit opravdu ty největší hegemonie a tam ten technologický vývoj může pomoct. Ten, který Matěj před chviličkou popsal, tak já považuji za úplně vzorový, co my musíme jednotlivě dělat. A vedle toho, neutíkám z té vaší otázky, vedle toho i ten smysl těch regulací je také zase o tom, v jakém high levelu se na to díváme. Jedna z těch high regulací je přesně směrnice o autorském právu, která začala platit dávno. U nás byla transponována v tuhletu chvíli, už to budou taky 3 roky. Byl založen kolektivní správce, takzvané SLPV, které sdružuje skutečně celý trh, něco jako je OSA nebo Intergram pro celý trh z hlediska vydavatelských práv, která začala lege artis postupovat přesně v tom slova smyslu, aby se domohla nějaké šance placení obsahu s tím, že přesně ty hegemonie reagovaly před těmi, v tuhletu chvíli to budou také už 3 roky, tou největší push vlastně reakcí, kterou mohli, že zpravodajské weby v českém prostředí zbavili snippetů. A mezi tím ten kolektivní správce prošel řadou fází toho, co musí a musel z hlediska té legislativy udělat, to znamená dohodnout napříč trhem veškeré sazebníky, ceníky, to znamená nejenom, jakým principem se bude určovat to, jak by se měly peníze vybírat, zároveň jakým principem by se všechny hráči měli dělit, podepsat se všemi smlouvy, těmi, kteří se nechají zastupovat, zároveň vyřešit rozdíl mezi veřejnoprávními, komerčními médii. Takhle mohu pokračovat. To znamená, teď, když se bavíme k dnešnímu datu, tak ten kolektivní správce je v této chvíli v komunikaci s těmi platformami, které po zveřejnění sazebníků, ceníků před lhůtou, kterou zase ukládal zákon, za kterou oni mohou reagovat. Samozřejmě, že reagují přesně tak, jak se dalo očekávat, to znamená, Meta se tváří, že neexistujeme, Google se tváří, že obsah nevyužívá,
Microsoft je nejvstřícnější, se Seznamem mimochodem se začala vést tato konverzace také, čili je to step by step po maličkých krůčcích, s tím, že ta víra je zatím, že se opíráme o nějaký typ zákona, který by nás měl chránit, to jsme u té regulace, zároveň o to, že jako trh držíme pohromadě, do toho nám vběhla AI, která to celé ještě komplikuje, protože my víme nebo tušíme, co nám vyhledává, to znamená, jak nám nejenom z hlediska toho zobrazovaného obsahu, ale jak nám využívá zezadu ten obsah ještě dál. A toto všechno je strašně komplikovaný, to znamená, když se zeptáte, v kterých zemích, nejenom v Česku, ale v zemích Evropy tyto platformy začaly platit, tak oni se vždycky schovají za takovou jako almužnu nebo za nějaký typ komerční dohody, ale rozhodně to není to, co by se teď dalo říct ano, v té zemi, nejenom v České republice, ale v Evropě, oni už se rozplatili podle autorské směrnice, která nad Evropou platí. Je to součást té věci. My půjdeme pravděpodobně opět s dalšími kroky, které teďka asi by nebylo správně ani prozrazovat, ale jenom ještě, jestli můžu navázat nějakou historkou na Matěje, protože my jsme historicky s Matějem bývalí kolegové a strávili jsme s Matějem strašně času. Takže já, když on mluví, tak vlastně slyším řadu věcí, které mezi námi padly. Ale jedna z těch mých jako historek je, kdy Matěj přišel, že recepty CZ, které jsou pod CNC, se dají blbě developovat, protože už tehdy, a to se bavíme, Matěj, o roku 2018, 17, že no to je jedno, no prostě, že nám ten Google už v tu chvíli dělá svou vlastní rajskou, protože on už dokázal generovat napříč všemi rajskými po celém internetu recept na svou vlastní rajskou a v tu chvíli developovat náš vlastní web tímto směrem nás strašně brzdilo. A tím pádem, ku příkladu, i to, co říkal kolega Nantl, že oni vidí i nevidí, jak teď ta umělá inteligence se propisuje. Z hlediska dat zase je potřeba si uvědomit, že už ještě před nástupem tohoto typu vlastně servisování umělou inteligencí, to, co Google nabídnul, tak vlastně půlce lidí, 50% a více, stačilo vidět na první pohled a dál už neproklikával. Ti dokonce, kteří z té půlky, kteří proklikli, tak jenom 30% kliklo na první odkaz, pak snad 11 na druhý a dál už nikdo nešel. To znamená to, co ta vlastně zase hegemonie vyhledávače Google s námi se všemi dělala, tak bylo něco podobného, jako dneska vidíme, byť jenom ve vyšším levelu. Děkuji. Je tady otázka na Víta Nantla, která tak trochu souvisí s tím, o čem tady byla řeč, o té silné pozici místních vydavatelů vůči světovým hráčům, ale taky s tou realitou na českém trhu. Dojde ke spojení Vltava Labe Media s Mafrou? To jsme skočili od evropské regulace úplně někam jinam, teda musím říct. Krátká odpověď zní ne, nedojde. Dlouhá odpověď zní i já jsem zvědavý, co se o tom dá napsat, aniž o tom vím, jakkoliv, musím říct. Toto se odehrává úplně mimo mě a nic takového reálně nebylo na stole ani. Děkuji a rovnou tedy navážu jinou lajkovanou otázkou, protože jsme v té éře, kde rozhodují ty lajky. Jak vnímáte stávající situaci ve veřejnoprávních médiích? Bude to otázka pro vás všechny. Čerstvě dojednaný křehký kompromis v podobě memorand mezi komerčním sektorem, nebo respektive memorand o veřejné službě, na kterých se podíleli také komerční hráči, vydavatelé i soukromé televize. Teď nová vláda plánuje změny, možná zavede financování z rozpočtu.
tak máte k tomu nějaký komentář? Já si myslím obecně, že tahle problematika má mnohem širší rozsah, než se zdá jako v té základní diskuzi. Ono se to částečně týká i té problematiky obecně evropské regulace. Já si přímě myslím, že když jsem teď viděl vlastně programové prohlášení vlády a to, co oni plánují, já nepovažuji za úplně šťastný krok zrušení Ministerstva pro evropské záležitosti. Já si upřímně myslím, že tohle je něco, co vládě chybí. Tím netvrdím, že to, co se tam odehrávalo, teď mělo správnou agendu. Ale my obecně trpíme jednou věcí, že česká legislativa a reakce vlastně vlády na obecně evropské regulace je strašně pomalá a vlastně jako úplně nesmyslná, abych to řekl tímhle způsobem, protože my obecně trpíme absolutní přeregulovaností. Je to úplně nesmysl, co se týče jako momentálních tlaků. A co to výrazně ještě zhoršuje, potom postup české implementace, který k tomu dává jako úplně jako nesmyslný rozměry. A ono se to, já teď nemluvím ani o DSA, ani o DMA, jako já upřímně tohle si myslím, že je cesta správným směrem, kdyby DMA vedlo k tomu, že gatekeepři jako velké platformy budou moct ukázat v podstatě víc ze své kuchyně ohledně tvorby algoritmů a podobně, tak to je za mě cesta správným směrem. Ale mluvím o všech ostatních regulacích, které upřímně nás všechny jako nesmyslně zatěžují. Mám tím na mysli MFU, mám tím na mysli, nevím, EUDR, mám tím na mysli, v podstatě teď je ještě tam Digital Fairness Act, který se připravuje. Málo kdo z nás chápe smysl té věci a vlastně ještě EdPol mimochodem, politická inzerce teďka. To všechno řešíme, trávíme tím nesmyslné množství času a všechno to vede k tomu, že to bude vytláčet tyhle ty věci do šedé části médií v podstatě a ty v uvozovkách, ty, kteří se tomu straví dobře, tak tím budou byti. Ale proč to zmiňuji v souvislosti s těmi veřejnoprávními médii? Já si obecně myslím, že nám chybí opravdu jako kvalitní debata na tom, co je to veřejnoprávní služba a jak to podporovat. Tohle u této debaty, která teďka proběhla, vlastně jsem nikde neviděl. Viděl jsem jako několik debat. Samozřejmě tady Libuše Šmoslerová by o tom dokázala mluvit mnohem erudovaněji než já, ale v tomhle směru tady chybí kvalitní debata o tom, co je to veřejná služba. A je potřeba si uvědomit, že veřejnoprávní média v tom starém pohledu, který vlastně přinášel pohled na to, že to je televize a rozhlas, tak v podstatě oni už dlouhou dobu pracují s příjmem z koncesionářských poplatků, které já si upřímně myslím, že by měly zůstat jako koncesionářské poplatky. To navázání na ten státní rozpočet nepovažuji za úplně šťastnou cestu. Tak oni obecně tyhle ty peníze už dřív používali k tomu, aby získávali určitou konkurenční výhodu. Bylo to vidět ve vaší prezentaci, co se týče jako jejich fungování na sociálních sítích. Když se dneska podíváte na největší followery na Instagramu nebo na WhatsAppu třeba, bude tam ČT24 jako v tomhle směru. Oni jsou jako progresivně velmi daleko. Ale v podstatě rozšiřování té veřejné služby do online prostředí, který je jako velmi konkurenční, vlastně může vést ke snížení plurality médií v Čechách. Já nevím, jestli si to někdo uvědomuje. Ono je to o tom, že my se hodně bavíme o tom, co je to veřejnoprávní služba, jak oni mají přinášet a jestli mají dostávat příjmy z reklamy. Už si ale neuvědomujeme to, že web veřejnoprávní, který v podstatě nemá v sobě inzerci, má ohromnou konkurenční výhodu oproti všem ostatním, kteří se musí z něčeho financovat a tu inzerci tam mají. Funguje to ve smyslu třeba SEA, a určitých doporučování. A ty veřejnoprávní média tímhletím získávají vlastně nefér konkurenční výhodu. A já si upřímně myslím, že tohle nám chybí. Je to úplně jiná disciplína, když se bavíme o televizi a o rádiích. To online prostředí je úplně o něčem jiném. A měli bychom si říct, jestli si ty veřejnoprávní média tohleto v uvozovkách zaslouží. Já si myslím, že jsou příklady z jiných zemí. Upřímně. Na druhou stranu, ale komerční sektor zase tlačil na to, že veřejnoprávní média nemají mít reklamu ani tím pádem na tom webu. Tak jestli to není taková schizofrenie říct, nesmíte mít reklamu, ale zároveň teda pak máte moc rychlé weby, protože tam nemáte reklamu. Já to chápu, jako v tomhle směru já třeba nezdílím úplně tenhle názor, protože je potřeba si uvědomit tu konkurenční výhodu. Co se týče té samotné definice veřejnoprávní služby a o tom, jak oni můžou fungovat, já myslím, že se dá podívat do jiných zemí. Já myslím, že třeba Švédsko jako v tomhle směru je příkladem, kde ty veřejnoprávní služby fungují, takže se dokonce rozhoduje o tom, jestli mají právo expandovat do určitých částí země ve smyslu toho, jestli tam je konkurence nebo není, aby v podstatě nevystavovali to místo jako nekalé konkurenci. Stejně tak myslím Rakousko, Německo, určitě někdo další doplní, myslím Velká Británie, mají v podstatě způsob, jakým způsobem vyhodnocovat, jestli daný projekt nebo ta daná věc v podstatě odpovídá nějakým jako parametrům téhleté mediální služby pod hlavičkou veřejnoprávnosti. To je ale přece i teď v naší mediální novele.
taky to budou muset dělat. Otázka je potom ale té dané implementace, jako jakým způsobem v podstatě se k tomu postavíme. Ten ďábel je skrytý potom v tom daném detailu, jestli jsou tam správní lidé, kteří tomu rozumí upřímně. Dané, jaký je k tomu postoj televize Nova? To memorandum celkem definovalo, kam se Česká televize může a nemůže vydávat, kolik peněz může dát třeba maximálně na sport, což je vaše velká agenda. Ostatně chcete jim sebrat biatlon, jak jsem se dočetl. Tak jaký postoj máte k tomu vývoji povolebnímu ohledně veřejnoprávních médií vy? Já si začnu hrozně obecně. Asi je to dobrý říct. Myslím si, že asi všichni, co tady sedíme, se shodneme na tom, že duální systém nastavení médií je to správné řešení, aby vedle sebe byla skutečně silné veřejnoprávní média a silná komerční média. Tak je to správně pro udržení a rozvoj demokracie i nějakého zdravého života společnosti. To je asi ta první důležitá věc. To, jakým způsobem budou veřejnoprávní média financována, upřímně mně je to trošku jedno. A tady té debaty vlastně já nemám potřebu se účastnit. Myslím, že je důležitý, aby veřejnoprávní média měly jasně definovaný způsob, dlouhodobě udržitelný, stabilní, bez nějakých velkých výkyvů, který jim dává možnost naplňovat tu svou agendu. A současně, aby udržel jejich nezávislost. To znamená, já si dokážu představit jakýkoliv způsob financování, ale je důležité, aby se udržely tadyhle ty klíčové aspekty. To znamená, do toho, jak to bude udělané, nemám potřebu mluvit, ale myslím si, že musíme hlídat, aby to bylo udělané tak, aby se vlastně nerozkývala vlastně tadyhleta část toho duálního mediálního spektra a nestratila se nezávislost a nestratila se vlastně ta jejich role ve společnosti. Ale současně se vlastně musíme dívat i na druhou část toho duálního spektra, to jsou ty komerční subjekty, které tady sedíme. A ty mají mít taky jasně definovaný prostředí bez nějakých velkých výkyvů, který je předvídatelný. A mělo by nám umožnit zase financovat ten náš biznes, protože my si ho musíme financovat sami. To znamená třeba jedna z částí je, když se bude měnit financování, já určitě asi budu bojovat za to, aby třeba televize neměly reklamu, protože budou financovaný jiným způsobem. Komerční televize si tou reklamou vydělávají na to, že vytváří ten obsah, který dávají dál. A důležitý je skutečně pro nás jako komerční média zajistit rozumné financování našeho obsahu, protože, a zase zpátky k velkým platformám, oni ten obsah nevytváří, oni se jenom berou, vytěžují a monetizují ho a vlastně na celém světě, řekněme, 3/4 mediálních peněz jdou k tadyhletem největším společnostem. To znamená, je to vlastně už jako nefair split v tuhletu chvíli a když se vlastně nějakou regulací nebo nějakým zásahem nešetrným do toho trhu ta balance rozkýve, tak vlastně, jestliže ty komerční média ztratí svoji schopnost to financovat, tak vlastně bude ohrožena i vlastně nezávislost těch médií, protože budou muset dát nějaký způsoby financování a ty už můžou vytvářet nějaký tlaky jako na to, jakým způsobem budou komunikovat nebo se budou vytvářet. To znamená, když to vrátím zpátky, je klíčový, aby tady vedle sebe byla skutečně silný veřejnoprávní a komerční média. Jakým způsobem budou financovaný, je mi asi jedno, když se zachová jako nějaká stabilita a předvídatelnost toho trhu. A není právě ta změna, kterou vláda chystá jen pár měsíců poté, co se dohodla mediální novela, takže se to zase celé bude obracet na hlavu. Není to právě ta nestabilita, kterou by do toho ta vláda vnesla? Když mluvím o nestabilitě, tak spíš mluvím o tom, že z roku na rok vám se třeba změní množství financí, který vám přiteče na účet, který vlastně ostatní subjekty na tom trhu nedokážou vybalancovat nebo s nimi nedokážou soupeřit. Když si představíte, že z ničeho nic do veřejnoprávních médií nasypete další 2-3 miliardy, na to asi nikdo z nás tady jako v tuto chvíli nedokáže reagovat. A vlastně ani ten trh ne, protože ten trh má nějaký omezený množství kreativních profesí, to znamená, co vlastně vznikne jenom je, že veřejnoprávní média vlastně zvednou inflaci a začnou krást tadyhle ty vlastně profese z komerčního sektoru.
Takže jako myslel jsem spíš o množství financí, než o té formě. Matěj Hušek se chopil mikrofonu. Já chci jenom před závorku vytknout, že jsem velký fanoušek duálního systému a liberální demokracie. Myslím si, že jako rád bych zůstal, pokud bych se měl vyjádřit té otázce u koncesionářských poplatků, začlenit veřejnoprávní média do rozpočtu mi nepřijde úplně šťastný. Umím si představit různý modely, padlo tady Švédsko, že jo, kde je nějaký speciální fond, do kterého se vybírá daně jako přes daň a tak dále, ale má to být jako oddělení od státního rozpočtu. To je první věc. Druhá věc je, to bych souhlasil s Danem, jako to, co já vidím a to, co mě jako znepokojuje, je, že já jsem sám byl konfrontovaný s tím, že Česká televize přetahovala lidi jako ze Seznamu nikoli na obsahové pozice, ale na technické pozice a přetahovala ty lidi za peníze, který já bych třeba jako nemohl nabídnout v Seznamu. Což mě potom trochu jako, což je taková drobná skvrnka na tom mým fanouškovství k tomu duálnímu systému. Jako, no. Ale to je asi všechno, myslím, že všechno podstatné tady zaznělo. Libuše Šmuclerová má tu cennou zkušenost, že z komerčního světa jako kandidátka nahlédla do toho veřejnoprávního. Co vám tato zkušenost dala? Já bych přidala s dovolením jeden aspekt, který tady shodou okolností nepadl, a to, že je potřeba absolutně podporovat, a to v tom prohlášení je, kontrolu těch veřejnoprávních médií. Rozumějte, oni na rozdíl od nás, kdy ta kontrola probíhá opravdu jako nejrůznějším způsobem, tak ta veřejnoprávní média nebyla možné kontrolovat ani nejvyšším kontrolním úřadem. To znamená, oni žili opravdu tak, jak si sami těch mnoho, už dneska desítek let vytvářeli svoje vlastní pravidla. A já bych diskusi, která tady probíhala i o tom placení nebo o těch memorandech, viděla jako velmi přínosnou z jednoho důvodu, že právě ta diskuse začala. Ta diskuse o tom, co vlastně je smyslem duálního systému, co je tím pádem role veřejnoprávní části, co té komerční části. A ta definice není dokončená, nebo to opravdu nedoběhlo. Dneska ráno všichni víte, že zemřel Dominik Duka. Všechny naše servery, nás tady, co jsme, protože tak, jak jsme asi všichni vstávali brzo, 6 hodin to hráli, včetně rozhlasu. Push notifikace od České televizi mi přišla v 7:02 jako push notifikace. Co z toho já vidím se svou zkušeností, že tam prostě jsou rozvrzaný systémy, které by měly být úplně jinak nastavený. Buď to ty notifikace nemají dělat, to znamená, že zpravodajství tohoto typu poběží i přes komerční média. Pokud oni mají ten zpravodajský veřejnoprávní zájem, tak tu push notifikaci budou mít jako první a tak dále a tak dále. A to je vlastně celý komplex věcí, který tam Česká televize by měla udělat, protože rozpočet v tuhletu chvíli má opravdu velký. Ona si může řadu věcí dovolit. To, co za to dělá, má rezervy. A to je i vaše zkušenost z té kandidatury na generální ředitelku? To je můj důvod, proč jsem se vlastně do té kandidatury pustila, protože to je služba. A ta služba pro mě měla dva důvody. Vaše první otázka dneska byla na hegemonii. V okamžiku, kdy víte, jak vlastně ten trh funguje, v okamžiku, kdy víte, jakou moc mají ta sociální média, v okamžiku, kdy víte, které zprávy zabírají, že my všichni v komerčním sektoru máme velmi těžkou šanci to přebít, tak potom se zákonitě dostanete k úloze veřejnoprávních médií v té společnosti, co oni mají ve skutečnosti splňovat, což třeba my vůbec nemůžeme, protože jdeme jiným směrem. A oni by to měli dělat a oni by se na to měli fokusovat.
Včetně toho, co jsem řekla, že když víte ze záku nebo ze zadu ty rezervy, tak vám to prostě svrbí. Děkuji a pojďme k otázkám, kterých se vyrojil zase dostatek. Míří částečně k té spolupráci na českém vydavatelském trhu. Byla tady řeč o tom správci licenčních práv českých vydavatelů. Má ale někdo z vás ambici vytvořit nějakou platební bránu nad celým českým vydavatelským trhem, aby měl uživatel jedno předplatné a vy byste si rozdělovali peníze třeba podle míry konzumace toho obsahu? S dovolením chopím mikrofonu. Zhruba před 4 nebo 5 lety přišel Seznam s nějakou takovouhle nabídkou s tím, že by na homepage Seznamu udělal prostor pro placený obsah i dalších vydavatelů. S tím plánem jsme jako zkusili oběhnout trh, tehdy jsme se jako nedomluvili, ale myslím si, že není všem dnům konec, protože Seznam v tuhletu chvíli začíná pracovat jako na placeném obsahu jako pro některé svoje produkty. Před zhruba měsícem nebo 2 jsme spustili donate tlačítko na médiu. Tenhle ten týden budeme spouštět na médiu možnost pro naše autory si dát svůj obsah za paywall a potom máme i nějaký plány s našimi obsahovkama, takže možná se nám potom podaří přesvědčit a strhnout některý z těch současných vydavatelů nebo tvůrců placeného obsahu, že by s náma do nějakého podobné spolupráce šli. Každopádně já si neumím představit, že by vzniknul podobně jako na Slovensku kdysi Piano jeden platební model, který by adoptovali všichni. Ta naše představa je spíš taková, že bude existovat nějaká centrální krabička, nějaký centrální API, který bude komunikovat jako se všema těma systémama, které dneska už jsou v provozu na různých jako webech, tak aby si každý mohl nechat svůj systém, který mu vyhovuje a jenom jako se sdílela ta informace, kdo má předplatný a tak dále, ale to znamená, že by ten uživatel viděl tlačítko podpořit a... Já si u toho můžu představit třeba tak, že ve chvíli, nebo takhle, celý to vzniklo tak, protože já jsem velký fanoušek placeného obsahu, celý to vzniklo tak, že my jsme jako viděli jako velký potenciál právě v této části obsahu jako na českém trhu. Udělali jsme si k tomu nějaký výzkum, který nám ukázal, že ve chvíli, kdyby se do toho placeného seznamu vložil Seznam, tak bychom byli schopni zhruba strojnásobit počet uživatelů, kteří by platili na českém internetu. A jako ta myšlenka byla taková, že prostě existuje nějaký jako model předplatného jako nad celým trhem, který má nějaký prostor jako na homepage, ať už mobilní, nebo v aplikaci, nebo na desktopový homepage Seznamu. Když tam člověk přijde, zaplatí si jako tady na tom místě to předplatný, tak má přístup ke kompletnímu placenému obsahu všech zapojených stran. Jako jo. S tím, že potom by se ty peníze nějakým způsobem přerozdělovaly podle nějakých klíčů, který obsah je nejnavštěvovanější, na kterým obsahu si člověk zaplatil a tak dále. Měli jsme to nějak rozpracovaný, ale je to strašně citlivý téma, pochopitelně, ale je to něco, co si myslím, že jako stojí ještě za nějakou další debatu. Ale jinak si neumím představit, my do placeného obsahu nějakým způsobem půjdeme a možná se nám postupně podaří přesvědčit nějaký další partnery, aby to s náma vyzkoušeli, protože si myslíme, že máme opravdu dobrou propozici, ale neumím si představit, že by tady vznikl jeden jednotný systém, podobně jako Piano na Slovensku kdysi, protože i tam se to jako rozpadlo časem a nebylo to, jako, pomohlo to hodně v rozjezdu toho placeného obsahu na Slovensku, ale dlouhodobě to nebyl funkční model. Soudě podle potutelných úsměvů ostatních diskutujících je to vážně citlivá otázka. Velmi. Citlivá otázka je to do té míry, že samozřejmě Seznam je, nebo Matěj tady, Matěj tady tak jako bravurně balancuje na hraně toho, jestli jsou trendsetter nebo gatekeeper, jako v tomhle ohledu, myslím. A v tomhle směru rozvoj nebo nerozvoj paywallu samozřejmě v Čechách určuje do značné míry Seznam a jejich přístup k jejich zpravodajským médiím a to, jak to funguje prostě prostřednictvím homepage Seznamu, tím, že Seznam Zprávy a novinky dneska nejsou za paywallem, tak samozřejmě prosazení paywallu na obecně
generický zpravodajství je obtížný, protože tam opravdu funguje to, co vy jste měl v prezentaci, že když je zpravodajství zdarma, tak se velmi obtížně do toho budeme posouvat. Ona idea toho, jestli se dá to spojit do jednoho předplatného, asi obecně myslím, že ano. Otázka zní potom jenom jako pod jakou platformou, a jestli to bude nějakým způsobem svázáno třeba z homepage Seznamu, a tam nás ta debata teda čeká velmi intenzivní asi. Matěj. Pojďme ji rozvinout. Libuše Šmuclerová si vzala mikrofon a... Tak on to kolega Nantel v podstatě shrnul. Ve skutečnosti brzda tohoto přístupu nad celým trhem je Seznam. Matěj řekl ty drobné, někde, které by se tam zavíraly, ale to hlavní, které je ve skutečnosti pro nás tou bránou ke všemu, to znamená přesně Novinky a Seznam Zprávy, tak historicky bylo řečeno, že Seznam nikdy nezamkne, to znamená, čtenář je uspokojen, my mu to tím pádem těžko můžeme zamykat, no a zároveň Piano jako princip celého trhu byl postaven na tom, že všichni. Jo, a tím pádem všichni a všechno, nevydrželo to zase upřímně řečeno tak dlouho, no a tady máme Seznam, takže ten možná zavře blok. Já jenom k tomu řeknu, opravdu ta debata, nebo existovala nějaká diskuze, kterou jsme zkusili odstartovat zhruba 4-5 let, možná 6, možná už ono to letí. Možná už 6 let zpátky, kdy jsme jako byli ochotní i tehdy jako část těch našich webů taky za ten paywall dát, ale stejně jako není kompletní, jako celá řada webů není kompletně za paywallem. Jsou to často freemium modely i na českém trhu, takže jako to je úplně jako relevantní téma. Nicméně jako já si myslím, že obecně jako hlavní problém českého trhu je schopnost se domluvit na některých tématech. Každopádně my k té jako diskuzi otevření jsme. A ještě jsem tam měl jedno téma, který jsem mezi Ostatně, ale máte zapomněl. toho správce licenčních práv, tak která jiná platforma už by měla sloužit k tomu, abyste se dohodli, než tahle? To si myslím, že je trochu out of scope tohle uskupení, ale ještě jsem měl jedno téma, který jsem zapomněl. Jo, už vím. Ono, jako časy se mění, jo, a Seznam je, myslím si, známý tím, že jako dokáže reagovat na trendy. Tak jako říkalo se, že Novinky a Seznam Zprávy budou vždycky jako bezplatný a nikdy nebudou za penězma, nikdy nebudou za paywallem, taky se říkalo, že homepage Seznamu nebude nikdy doporučovaná nebo nebude nikdy jako personalizovaná, a taky je. Takže jako, no a stejně tak se říkalo před 20 lety, že Novinky budou vždycky zadarmo. Takže nebudou? Uvidíme. My máme teď, jak jsem říkal, my máme teď nějaký plán na rozvoj placeného obsahu, protože věříme, že nějaká dobrá kombinace příjmů z reklamy a příjmů z placeného obsahu je to, co Seznamu prospěje. V tuhle chvíli, jak jsem říkal, jsme spustili donate tlačítko na médiu. Tenhle ten týden, nevím jestli dneska, tamhle kouknu na kolegu, spouští se to dneska, možná zítra, jak tak koukám na tu reakci, tak spustíme možnost pro autory zapnout si paywall na médiu, a až to pořádně otestujeme a odladíme, tak máme i nějaký plán na to, jak pokračovat s našima dalšíma obsahovkama. Ale myslím si, že do poloviny příštího roku určitě nějaký placený obsah na Seznamu uvidíte. A to znamená, že to bude třeba model toho freemia, kdy část bude zadarmo a část zpoplatněná, nebo že zavřete úplně ten obsah za Možná paywall? to bude freemium, možná to bude nějaká sekce. My chceme vyzkoušet my jsme v tomhle dost otevření, máme nějakou představu, ale možná se ukáže, že ta představa je chybná, prostě si to potřebujeme otestovat, seznámit se s tím, uvidíme, jak nám to bude fungovat na médiu. A máme nějaký plán, ale ten se může změnit, tak jak se to v Seznamu často stane. Když vidíme, že ty plány se nám, nebo ty naše hypotézy se nám nepotvrzují, tak prostě to téma opustíme a zkusíme to jinou cestou. Takže teď to tady nebudu říkat, protože to může být za půl roku znova, nebo za půl roku trochu jinak, nebo za 3 měsíce trochu jinak, ale rozhodně plán jít touhle cestou tam je. A myslím, že ho dotáhneme, ale v jaký konkrétně, nebo 100% ho dotáhneme, ale v jaký konkrétně podobě to bude, uvidíme.
Náš čas pro debatu se pomalu nachýlil k závěru, proto vás poprosím o závěrečnou odpověď vás všechny na otázku a začneme u Dana. Kdybyste mohli vrátit čas do toho roku 2005, kterým jsem tady začínal, a změnit jedno rozhodnutí českého mediálního průmyslu, které by to bylo? Já myslím, že to rozhodnutí by bylo... Myslím, že jste slyšet, ano. Slyšíte bez toho? Dobrý. Já myslím, že to klíčové rozhodnutí by mělo být, že média, především tenkrát to byl print, nebude dávat zadarmo svůj obsah na internet, aby naučil lidi, že vlastně to, co se vytváří za velký peníze, může být konzumovaný zadarmo, tím si zničili celý trh. Já si myslím, že pod to se podepíšeme asi všichni. Z mého pohledu rok 2005 byl o tom, že tady do značné míry bylo zpravodajství koncentrováno do německých rukou v té době. Upřímně němečtí vlastnictví neměli tu správnou motivaci investovat do toho rozvoje. Já si myslím, že my celou dobu v podstatě trošku trpíme určitým investičním dluhem, který se tehdy objevil. A některý náskok některých jiných webů si myslím tehdy, jako už se nedá v životě dohnat. Takže kdybych já něco změnil, tak bych chtěl, aby tehdejší vlastníci v podstatě nevytahovali dividendy z tehdejších mediálních domů, ale razantním způsobem reagovali na v podstatě rozvoj internetu, protože to by jako výrazným způsobem pomohlo jako českému mediálnímu prostředí. Výborně, takže kromě Seznamu už za všechno můžou i Němci. Tak. Pojďme dál. Libuše Šmuclerová, kdyby mohla vrátit ten čas, které rozhodnutí by změnila? Já jsem nastupovala do Ringieru 2007 a internet tam byl, skutečně jsme byli tehdy asi, já nevím, 19. na trhu s tím, že Ringier, to znamená švýcarská firma, tehdy neměla pocit, že by se to mělo rozvíjet a v zápětí rok na to jsme řešili, jestli koupit nebo nekoupit tehdy Centrum. Já si myslím, že jsme ho měli koupit. A že to teďka vidím zpětně jako chybu. Děkuji. A poslední viník všeho. Ano. Já a Němci, nebo já ne Ivo, ale a Němci. Ale, a Švýcaři. A Švýcaři. Ale já to nechci zlehčovat. Každopádně já si myslím, že já úplně nezdílím tu myšlenku, že byla chyba dávat obsah zadarmo na internet. Myslím si, že se ukazuje, že ve chvíli, kdy máte dostatečnou škálu, tak dokážete z obsahu zadarmo na internetu jako vydělat dost peněz na to, abyste byli schopni jako redakce a vůbec ten mediální dům uživit. Není to, nebo takhle, dokážete to i v prostředí relativně malé České republiky, ale když se podíváte do Skandinávie, na VGčko, na Expressen, když se podíváte na Daily Mail, nebudu mluvit o New York Times, který mají publikum jako na celé planetě, ale budu mluvit o těchto v podstatě jako lokálních projektech, tak to jsou projekty, které jsou jako reálně životaschopný a byly životaschopný. Myslím si, že ten hlavní problém byl ten, který jako popsali dva kolegové přede mnou, a to je neochota investovat, řekněme, do těch digitálních technologií, protože já jsem prošel VLM, ještě když to bylo VLP, prošel jsem i Ringier, Axel Springer a CNCčkem a vím, že jako byly období, kdy v klasických vydavatelstvích prostě internet byl sprostý slovo. A ještě v roce 2015 se prostě vedly kanibalizační debaty o tom, jestli si nenecháme nějaký dobrý obsah spíš pro print, než bychom ho dali na internet. A přitom si myslím, že vlastně jako klasický vydavatelský domy měly jako obrovský know-how, který mohli využít. Měli redakce, uměli dělat obsah. Když se podíváte na to, jakou obrovskou technologickou výbavou ty domy vydavatelský jako do dneška vládnou, ta obrovská jako komplikovaná logistika okolo výroby novin, jejich distribuce a tak dále, to je prostě jeden z nejkomplexnějších logistických řetězců vůbec. Tak a přitom jako tu digitální revoluci a tuhle technologii jako většinově promáchli. A to si myslím, že je škoda.
Takže tou chybou bylo přílišné váhání a málo investic do nových technologií. A mimochodem to je i jeden důvod. Žádné další mimochodem už vám bohužel dovolit nemůžu. Byla to taková perla nakonec. Ale... Protože tento nádherný šrapnel jste si nechal nakonec, ale každopádně, dámy a pánové, děkuji za skvělou debatu, vám děkuji za pozornost a těším se s vámi na viděnou na příštím Czech Internet Foru. Díky.